Zdravím všechny přátelé Maringotek. Dneska vám můžu ukázat hotovou kuchyň, kterou jsme dokončili u Maringotky, kterou budeme brzy odvážet. Je to IKEA, spodní a vrchní dílce. Ve středu nad pracovní deskou tak je okno. Napravo dole dřez, pod tím je hlavní uzávěr vody. V půli je malá lednička, vlevo šuplíky s varnou deskou a nahoře pod horními skřínkami tak je osvětlení té pracovní desky. Takže i když je to IKEA, spousta lidí na to nadává, tak prostě furt je tam dobrá cena, výkon, poměr. No, myslím, že se povedla a že bude dobře sloužit.